se dozvíte něco pro váš život dobrýho. A potřebujeme rychle začít, abyste to stihli, protože ten proces pečení chleba je docela dlouhá věc. Takže můžeme rovnou jít na to. Ještě jenom nějaký technický výděl. Možná ten oheň dneska nebudeme muset dělat tak velký. Vidíme. Klásek. Máš tu novou kameru? I foťák? Školní. I foťák? A už si niká těsto. Všechno pěkně promíšat, nesmí tam být žádná suchá, jo? Vyhrňte si rukávy. Přidejte, tam se vejdete. Mě to nezajímá. No to je paráda. Prosím. To nejde vůbec. No super. Ježiši, tak tohle ještě horší než ta voda předtím. Lej lavor na zemi, tak z toho nejhoršího si to umyjete tam a zbytek potom u pohoutku. Necháme kinout. Pejte poci. No a teď 2 hodiny, než to nakine, se z toho budete dostávat. Je to panče, je to poci, tak jako kdyby to lepilo. Jaký to je? Krásný? Ne. Vytvářet chleba není krásný. Úžasný. Je to úžasný. Jo, je to dobrý. Ten nežel je asi kůl. Tady máš všechny zvířata, jak chybě, které to vidí. Ježiš, ty se ke mně rok dolů, jeden nahoru. Ukáž. Ježiš, ty jsi ulomila roh. Já! Ježiš, no ježiš. Podívej se, ty jo, zničila si roh. Jak se ti líbí to dole? Víš, co to je seno? Jo. Jo, víte, co je seno? A víte, proč jsou tady divadelní lavice? Pane učitele, můj strejda, můj děda, no. Můj děda byli zemědělci. Jo, takže ty tohle všechno znáš, ty výrobní procesy. Takže on neví, co je seno. Seno je, to se jde, poseká, potom se to obrátí, potom se to navrne a může... Takže co to je, kluci? Indiánská sauna, to znamená, na tohle se potáhne nějaká kůže, tady se to roztopí, kameny se ohřejou, pak se to uhasí a ty kameny, jak z nich sálá to teplo, tak se to přiklopí. Tady tím oni si vlezou dovnitř a mají tam hrozný vedro. Bomba. Pojďte. Ještě přijdeme do krámu, koupíme si za 9 korun kilo mouky a neřešíme vlastně, jako kde se to vzalo, jak se to dělá. Tak se vás zeptám úplně na začátku té mouky, je co? Je ze dřeva, takže je to hodně starý, to bude třeba 200 let starý. Už se to bohužel nedá použít. Na tu dobu to byl jako hodně vymakaná věc, protože to bylo jakoby dvou. Jako první, jak se cítíte v této roli? Normálně jako doma. Jste tam ani pomoct. A doma božete, jako by za traktorem taháte tenhle tluh? No tohle doma je mi takhle, úplně přesně takhle. Jako lidský, jo? No, on má wow. Lidská síla. Aha. A kolika to taháte? Zapřáhli jsme 10 žáků. Počkejte, moment, já jdu pro bejtu, urvalo. Cože, víš? Budete málo stáhnout pravá nebo levá strana, budete popohnání. Ohnuli. Znáte nějaký příkazy koňský? Ne. Takže hie a ostatně. Ou, jo, nebo pr. Nebo ou. Martine, blíž blížky kace, to nezlomíte. Kam máme je pak, sám? Martine, blíž kopštej, blíž Ty udělali jste brázdu.
Tyjo, první brázda. Je. Yeah. Taky dobrá, taky dobrá. Tak v pěti. Tomáš musí být vepředu. Tomáš musí dopředu, no. Tak razem kdy vzadu. A pak je první, dej. Jdeš dopředu? Jo. Ale napněte lano. Tak je. Tak je. Já vám to tady pravěčí, ale dobrý. Potlesk, pozbuzujte je, potlesk. Vzniká brázda. Tleskáme. Tady jsou kořeny. Tři bratři třeba. Takhle to dělali husiti, jo. Ještě to předtím měli tady okovaný, aby to bylo jako zbraň. Ale když vrátíte oblí, tak stačí jenom tady tím pohybem, abyste... Střídejte se, nebo se nějak vymyslete, abyste do sebe neudělali. Ve škole? Nic neoní. Dvě hodiny se to musí vyhřívat. Pec. Dvě a půl a vy to tady máte hlídat, aby to nezhaslo. No, ale už nám jo, vy přikládáte. Tak to dojde. Kde se odděluje zrno od plev. Plevy jsou takový ty šnupky, ve kterých je skovaný to zrno, jo? Takže vlastně, když se řekne oddělme zrno od plev, co to znamená? Jako oddělme... Kvalitu. Jo, kvalitu od toho obalu, který je k ničemu. Nicméně, oddělili kromě plev, oddělili taky tohle, to je co? Jak se tomu říká? Sláma. Na co se to používá? Pro destýlka, pro zvířata, nebo jestli se tím přikrmuje. To je firma, která ze slámy dělá takovýhle panely. Tohle je jenom vzorek, ale prostě oni to dělají ve 2 metry krát, já nevím, 2,5 metra. A používá se to na stavbu domů. Jo, nízko... To nebude úplně jednoduchý nasměrovat. Ne, to je vítr. Tomu se říká vítr. A dělá to vítr. Je tady kliká, jeho dědeček ho postavil a za války, když bylo zakázaný mlejit obilí, protože vlastně oni se snažili Němci držet jakoby to hospodářství celý pod kontrolou, tak on na černo mlel. Vespod tady toho kamenu jsou taky drážky. Máme nakynuto. Počkej, já jsem na druhou stranu, jsem si chtěla kynit. Kde to má? Ošatko ze slámy. Půjdeme se o majitruca. To se vidí. No, takže ty ošatky jsou potřeba vymoučit, pak tady mám váhu, protože každý ten bochník musí vypadat, musí mít stejnou váhu. Co si myslíte? Aby se to jakoby udělal všechno na jednom, všechno na jednom, no, jeden by se spálil a druhý by nebyl propečený. Takže všechny ty bochníky budou konečnej. Tak. Takhle to dostanete. Ten povrch musí být trochu vymoučený, jo, aby se vám to nelepilo. Určitě není dobrý do toho těsta bouchat, prostě pěstí třeba nebo s ním házet. Jako miminko, prostě hladit, mazlit, takhle úplně jemně, takhle to dělám já, jo, nemusíte to dělat stejně tak, ale je dobrý, aby to dělat. Funguje. Jo, fakt je odmíchadlo. Jo. Tomáš, umíš se mazlit s těstem? Umím. Tak se mazli. Tak, a můžete se mít trošku moky. Jo, a můžete se mít někdo další. Já máme kuk. Musíte mít pomoučit. Máš to? A pomoučit je něco, jo? Budete na to šát, a nebudete to pomoučit. Zas tohle je bochník Martina Dušánka. První jeho bochník v životě. Jaký z toho máš pocit? Suprovej. Suprovej. Děkuji, dělám.
Kdo ho má nejhezčí? Mouku. Hele. Tak šup, tady čekat. Děkuju. Mě to potom nejde. To si, trošku si to pomoci, máš to moc mohlo. Tak si to tam přijde. Takhle maleš. A je to úžasně krásně, koukej, koukej, no, tady to padá. Hezky, krásný. Je to nějaký hodně dobře, jako... No, je to dobře, a teď si šáhni, co úžasný. No, je. No, to jako, je fakt jako mele dobře, no, že to by se klidně jako dalo. To se dalo by... Já vím, ale ono se to stejně, když to nakyne, tak ono se to praskají v peci stejně, že? Ne, že to celý, když jsi měl kino. Martine, matematika, spočtí, kolik je vošatek. Jo, jo, 27 mám, jsem počítal. Mi to. Na týpí. Kdo si myslí, že to je na týpí? Já pravdu. Ale, teď pravdu. Pane, pojďte se něco podělat. Jdu. Možná to nevyhoří úplně všechno, je to dřevo, takže to hoří jako malo. Krásně to vyhraje. Děvčata přetáhli lanem chlapce. Osmá a devátá třída. Dávejte mezi sebou prostor, ať pak do sebe nestrkáte. Takže mám zavřený oči? Zavřený oči. Zavřený oči, ano. Jsem na něm, tady je. Tak já jsem na to čekej. Tady je. Tady je. Tady se dělá mouka. Tady se dělají vločky. Jsou dovnitř, zde nejsou mlej, takže na všechny se dostane. Nevyužilo to úplně, člověk prostě někdy prostě to dřevo je nejvíčnější. Hotel. Nebo prosím, můžete někdo svítit kluci, jo, ruky, to je to špíně to. Tady to měsí takhle, a vevnitř je teda kolik stupňů, teď už těch 200 pade? No ne, to bude tak 400, si myslím. Aha, jo. Aha. Ale na to sázení potřebujeme 200 pade, no, nebo víte, to je jako víc, než krabu. Tady je samozřejmě ve chvíli, kdy se nasází ten chleb. Spálí se docela rychle, jako ona se samozřejmě dříve a později ten, jako spálí, ale tady to je hodně, takže... Aha, musíme počítat. No, chci si sednout. Je takhle dlouhá, tady, ne, tady není utility pece potřeba takhle dlouhá, ale co máme ve vnitř, tak to tady jde. Jo, počkej. Natlačí tam, ať se nám nejde. Jo, jo, jo. Vzadu jsou uhlíky. Ten zářez se tam dělá proto, že vlastně ten chleba je teď v nějaký teplotě a přijde vlastně do hodně vysoké teploty a má tendenci jako se, no, jakoby vlastně tu energii ze sebe vypustit a jakoby se zvětšit a jít nahoru. A když se nenařízne, tak on hrozně vypraská. A pak...
A to je jen izolace teď tohle. No, trošku jako je, jakože no, že to pomůže. Ten poslední, ten třetí. Druhá řada, první, třetí řada, poslední. A jak ty uhlíky žhnuly, tak se prostě takhle točilo, vždycky, já to ono je to celý pírosto, tak se takhle točilo, ano, mají si to jako opražili, to žito, jo. Hodně málo, buďte opatrný, aby se vám nezlomili. Tady ve středu je málo teplo, protože tam je zima od těch vrátek. Ale teď právě kvůli tomu to přehazujeme. Přehazujeme chleby. Je to vůně, Katko. To je viď. Přeházeli jsme je a zpátky na dopečení ještě. A je hotovo. Je to tam, jak vypadají? Dobrý. Hotový to. Naše dílo. No jo, tady ten je můj, já vám ho ukážu na našem videu. Celý výrobní proces si zopamatoval? Jo. Tak toto je dílo Davidovo. Krásný. Tady jsem ho udělal. Takže já ti ho třeba ještě zmenším. Tak, tady je. Au. Pálí to opatrně. Je dneska na nákup, takže se dáme se až večer. Tak jaký chutná? Výborný, vej. Není špatný. Už mají narvaný břicha. Teď tam jsou krásný krajíčky. Výtvory máme v pytlích. Jak se ti to líbilo? Ukaž pytel, máš chleba? Ne. Máš chleba? Ne. Máš chleba? Paní učitelko, máte chleba? Já nemám hlavu. Ty nemáš hlavu? Kde vy máte chleba? Nemáme. Tak to koukejte níst, já vám to neponesu. Do chlebí. Neste to, nedávejte to do batohu. Já nemám chleba. Výdelně to rozdělíme. Ježíš, kočku tu nechte. Chleba si máme odníst, ne kočku. Мой мобил сейчас, я не делаю, да, если вас это знает.